To jsem rád, že jste mě pozvali na večer. Chcete to vždycky vyzkoušet. Já jsem plánoval, že jsem... Dále ještě hru, která se jmenuje Interview. To znamená, že bude dozadu hádat. Já myslím, že bys tu pomohl ty. Což tady, snad si tě užijeme, budeš hádat osobnost, kterou tady vybereme, akorát, že ta osobnost budou dva lidi a každý bude mít jedno slovo a ty jsi ve studiu a budeš se jí ptát a budeš se snažit tu osobnost uhodnout. Měl by já zubnout, vole. Já mám zubnout, ne ty ne. Nepošleš se mnou někoho, aby na mě... Říkám, se tady pozor, se s tím seznámíte, pracuje nějaké věci, pojďte se no. No, dobře. To natáčí. Já budu natáčet. A že byste zahráli interview Igor a Michal. Oni dva jsou sice dva, ale jsou jeden. Rozumíte? Ne. Oni jsou jedna osobnost, kterou my teď vybereme. Koho oni dva by měli hrát? Jára Cidelman. To asi... Jo? Ráta Petra. Já si myslím, že si se rád ještě neřekl úplně všechno, ale nechal bych to na něm. Ještě vás napadá nějaká osobnost. Prosím? Tady prostě, že mohli vysokovat tebe to... Tak, když chceš osobnost, tak je to musí napadnout. Napadá vás ještě někdo? Napadá ti někdo? Políka? Kabulku, ty bude to dobré. To je skutečně u jednoho na... No. Polka Polívku? Kucí. Co? My tady zvažujeme toho Ondru Sokola totiž. V tom případě dobře. Ale vy si ho zná, Kuba. Tak to je jedno, to musí hádat, ale já si myslím, že věci, co tak o tom mě mohl poznat, bych úplně nechtěl vyšlo. No jasně, to bychom si vlastně měli všichni nejdřív říct, vlastně, že co tomu, o tom Ondrovi tak nějak jsme. On tak sbírá známky, že... Čtu knihy hodně, pomáhám lidem v domě. Ano, bydlí řadovce. Se sestrou. No, a to vás? S tvojí sestrou. Tak jo. Tak jsi od nás okolo. Proto sestra není nikdy doma, než ty zvoníš. Nemůže mít dva muže na jednou. Takže já jsem parováč. Což parováč od toho. Jo. Takže od nás okolo, jo? No, sbírá známky, čte knihy. Kubo! Já nevím, jestli to chci být. Už přichází do toho. Zeptám se, slyšel něco? Slyšel něco? Ne. Ale viděl. Kubo, jsi ve studiu, máš hosta a teď musíš přijít, že to je, ano? Musíš přijít na to, je. Začínáme interview.